Vážení přátelé, jsem římskokatolický kněz a chtěl bych vám udělat takovou malou přípravu na zítřejší neděle, kdy slavíme třetí neděli velikonoční. Společně budeme číst evangelium o emauzských učednících, kteří putovali rozhořčení z Jeruzaléma do své obce Emauzy a když tak putovali, tak se k ním připojil neznámý muž, který se divil tomu, že jsou takový smutní. A oni říkali, ty jsi asi jediný, který neví, co se v těchto dnech tady stalo. A on se jich ptá, a co se stalo? A my bychom se zamysleli právě nad tou otázkou, a co se stalo? Možná, že byste si i vy sami mohli položit tuto otázku. Co se vlastně stalo? Co vlastně proběhlo vlastně v tom Jeruzalémě? Jaké události, jak se dotýkají našeho života? A kdybyste si tyto události zkusili sami formulovat? Takže Ježíš nás doprovází na naší cestě a já opravdu mám dnes takový dojem, jako by mě někdo doprovázel.